posílám pozdravy z Carlos Paz, už na cestě zpátky, jsme podruhé v tomhle bivaku. Nejdřív to bylo po cestě do Bolívie, teď už směr cíl. Zítra bychom měli vidět Rosario, všichni v to pevně doufáme, všechny tři auta. Dneska jsme úspěšně dokončili etapu, Artur byl nejúspěšnější, ale to bylo jenom proto, že 180 km mě nechtěl pustit jeden z holandských manů. Bylo to trošku konfliktní situace, troubili jsme, jak jsme mohli, nakonec jsme to vzdali. Třikrát jsme vymetli příkopu díky tomu, že jsme neviděli vůbec na cestu, ale už je to za náma, úspěšně jsme to absolvovali, úspěšně jsme dojeli do cíle, což je nejdůležitější. No a zítra posledních 180 km, pevně věříme, že by se nic zvláštního nemělo udát, měla by to být hodně rychlá etapa a pak už jenom dlouhá spojovačka do Rosaria, směr rampa, vyhlašování výsledku. My hrajeme ještě o 10 minut v přímém souboji s Martinem Kolomým, poněvadž jsme pomáhali Kamazu v Dunách vytahovat ho a doteď nám neodečetli 10 minut, takže píšeme dopis na direktoriát soutěže. Pevně věříme, že nám uznají těch našich 10 minut, odečtou nám je a tím se zmenší šance Martina Kolomého na to, aby nás předstihl. Takže uděláme všechno možné, aby jsme úspěšně absolvovali Dakar a zítra si užili rampu. Držte nám palce, fandíte nám, budeme to potřebovat. Díky.